Romane, vítám tě v České republice, vítám tě na Czech Drift Series. Proč jsi vybral zrovna tenhle šampionát a co jsi sem přivezl za závodní stroj? Ďakujem, tak samozřejmě všichni pozdravujem. No, Czech Drift Series organizuje fantastické preteky na fantastických okruhoch. Takisto jak Brněnský okruh, aj Mostecký okruh je jedným z mojich obľúbených. A preto vlastně na Alešovo pozvanie som určitě přišel so celým svojím týmom a přišli jsme urobiť čo najlepší výsledok. Minulou sezónu v Brně se ti dařilo, třetí místo na IEDC, první místo v mistrovství České republiky. Jak seš nachystaný na Most? V podstatě tuhle sezónu jsem připravil nový turbo do motoru, takže přes zimu se dělalo na motoru, je to nově naladěný, trošičku víc koní mám, takže snad to bude sloužit teďkon. No, v Sosnoví bohužel takový první závod mě potkala vlastně porucha zapalovacích kabelů. To se jako odstranilo a vypadá to, že to funguje. So, welcome in the Most. What do you think about track and today's competition? Thank you. Welcome also. I think this is very nice track. You have really nice track here in Most. The entry is very we must take very big speed and this is I like the most in this track. Já nemůžu říct nic jiného než jenom velké dík, že jste přišli a počkejte si klidně na vyhlášení vítězů, který bude vepředu u věže, protože tam uděláme malinkatý show.